Otče, vítám vás, jestli dobře počítám, myslím už na 8. a letos posledním setkání školy alternativ Olomouci. A předminule jsme se sešli nad tématem roku 1968 a jeho konsekvencí a zaměřeném hlavně na vývoj v Československu. Dneska navážíme trochu volně v první části reflexí událostí 68. ve světě a tím, co nám to vlastně může říct dnes. A druhým příspěvkem, který se bude týkat spíše uchopování historie, úlohy paměti a výuky dějin a způsobu výuky dějin. První přijel z Ostravy Petr Nohel, historik dlouhodobě se angažující v různých sociálních hnutích a bojích v poslední době, kromě třeba Blackoutu, jsou to lokální události v Ostravě s přesahem třeba boje za udržení bydlení. Jednak před nádraží v současné době, teda v osadě Petříška. Petr je historik, takže to snad pojme i tady z tohoto úhlu pohledu a po něm přijde Jiří Kerem, který byl svého času právě mluvčím zmiňovaného pro Alpu a to téma, které si vzal na starost, se ho týká i tím, že sám je doktorandem nového oboru didaktiky dějepisu na katedře historie Ostravské univerzity. Tak já předám slovo Petrovi. No, tak já jsem velice, velice rád, že tady jste dorazili v tomto čase, kdy propuká u některých lidí taková nákupní konzumní horečka. A já bych se teda posadil a chtěl bych ještě organizačně říct, že jsem se o toho domluvil, že mě upozorní v určitých časových intervalech, protože u tohoto tématu dalo by se udělat, i když jsem se připravoval 10 přednášek třeba k tématu roku 1968 mimo Československo. Potom určitě by bylo dobré, právě protože téma je hodně široké, abyste diskutovali k němu, protože hodně věcí, které se nevejdou, tak by se do této přednášky, tak by se měli říct v diskusi. No, já se pokusím, abych vám ukázal takovou nějakou osnovu, říct něco, jak probíhal rok 68, jak probíhal. Spíš vám řeknu některé údaje a některé postřehy jenom. Při nejlepším jsou to takové drobné sondy. Ve Vietnamu, v Číně, ve Francii, ve Spojených státech. No a ty Spojené státy už hodně omezím, protože opravdu ten čas je krátký. A potom ještě v Polsku a nepatrně, i když mám některé jako nové pohledy na vývoj Sovětského svazu, tak v Sovětském svazu. Něco řeknu o pohledu i bývalého prezidenta Světové sociologické federace Immanuela Wallersteina na rok 68 a taky našeho mladého, velice nadaného sociologa, historika, který analyzuje přístup Wallersteinu vůbec i k roku 68 a hodně to doporučuji číst Wallersteina. A potom bych se chtěl pokusit říct něco tak snad v posledních 10 minutách o naší současnosti. To znamená, co si myslím, že vlastně by možná ty účastníky byly samozřejmě mrtví, nejvíc ve Vietnamu.
co by asi považovali za jaksi za důležité z naší současnosti, ale to je zcela subjektivní, to je zcela můj subjektivní pohled. No, já bych začal jako motto prostě tím, že ta přednáška je založena na tom, víte od významného německého filozofa Leibnice problém, zda žijeme v nejlepším z možných světů, a tak já si to nemyslím, že žijeme v nejlepším možném světu, ale zřejmě si to nemysleli tehdy v tom 68. ani účastníci těch rozsáhlých hnutí. Já se zaměřím teda na to hnutí Nové levice, což je jenom část spektra, jenom nepatrně se dotknu, řekněme, nějakých reformních kruhů nebo vládnoucí třídy. No, jako moto i k té současnosti, ale ono to bylo i v tom 68. bych použil žáka vlastně toho Wallersteina, Williama Robinsona, který přednáší na Univerzitě Santa Barbara v Kalifornii. A zní to asi takhle. Místo logiky kapitálu organizování globální společnosti, aby vytvářela zisk, a transnacionální kapitál, musí nastoupit logika uspokojování lidských potřeb, logika chudé, těžce pracující většiny lidstva. To je jedno, a potom možná bych připomněl, já se potom závěrečně vrátím k přístupu velice významného, podle mého názoru, historika českého Jana Tesaře, disidenta. Já si myslím, že až za nějak několik desetiletí bude Jan Tesař přinejmenším nahodnocen jako stejně vysoce jako Václav Havel. Ale k tomu snad bych se dostal k závěru. No a ještě bych tady jako poslední moto uvedl multimiliardáře Warrena Buffetta, který je jednoho z nejbohatších lidí současnosti, který řekl: existuje třídní boj, ale je to matřída, třída bohatých, která tuto válku vede a vítězí v ní. No a vlastně je to celé zaměřeno, protože aby se ta situace změnila a aby, jak říká Robinson, vítězila spíše ta těžce pracující a zkroušená velká většina lidstva. Samozřejmě jde i o to, že je ohroženo už velmi silně životní prostředí. No, je třeba uvést hned v téhle souvislosti, že teda 60. léta 20. století se ve dvou věcech jako hodně lišila od současnosti. Bylo to po období takzvaný, nebo doznívalo období 30 slavných let, to znamená, že ekonomika nepoznala v západní Evropě, ale do jisté míry v tom takzvaném reálném socialismu, i když je to samozřejmě složitější, velký krizový pokles, a poznala ho vlastně poprvé v tom roce 68, bohužel o tom nemůžu mluvit, protože to je opravdu na samostatnou přednášku, vlastně skončila v té době směnitelnost dolaru za zlato v roce 68 a bylo to vyvoláno tou jednou zemí, o které bych chtěl promluvit, to znamená válkou ve Vietnamu, výdajů, které Spojené státy vydávaly na tuto válku, a stejně tak proběhla určitý pokles hospodářský ve Francii, a to bylo vyvoláno hodně silně tím velmi rozsáhlým politickým protestním hnutím, které sice v Paříži otřáslo, ale vlastně, když se díváme realisticky, tak vládnoucí třída de Gaulle drtivě po květnu 68 vyhráli parlamentní volby. Takže to... A druhá věc je, že se v té době vlastně o životní prostředí, byť třeba hippies, jako podle mého názoru jsou někdo, kdo skupina, která byla na tyhle ty věci citlivá, řekněme i na tu vazbu konzum a životní prostředí, ale v podstatě se to nebralo jako problém. Tak... A teďka teda bychom se zkusili podívat do Vietnamu. Tady je třeba říct, že Vietnam od 63. a zase nepůjdu do nebo
teďka nepůjdu do diplomatických velice jako důležitých některých aspektů, za minutu se něčeho dotknu, ale Vietnam od 63. byl bombardován Spojenými státy a šlo vlastně o dlouhodobější záležitost, protože původně v polovině 50. let Ženevská konference o Koreji a Vietnamu rozhodla, že teda Vietnam bude na základě svobodných voleb sjednocen a to se nikdy nenaplnilo, ale předtím, že bude teda rozdělen jako na ty dvě části, sever a jih, sever teda ovládal řekněme, ta levicová strana pracujících v čele s Ho Chi Minhem a jich se sformuloval nejdříve režim Go Dim Diem a potom vojáků a byla to oblast, kde stále více zasahovaly Spojené státy a pro Vietnamce bylo, ovšem je to otázka i Němců, i Korejců, bylo nesmírně frustrující, že teda jejich země jako byla takhle jako zhora rozdělená, ten slib byl jako za rok jako nějak odmítnut. Jo, že teda budou ty svobodné volby, což je jako také dobré vědět, že teda Spojené státy se velmi rozhodně, protože ta popularita toho takzvaného Viet Minhu, jo, takové ty jednotné fronty v čele s tím, s tou vietnamskou stranou pracujících, byla i na tom jihu poměrně dosti značná. No, já bych připomněl teda spíše některá, takhle, čili od 60. roku se teda severní Vietnam rozhodl, že teda se postaví tomuhle rozdělení, které se skřípěním zubů původně akceptoval a začali odcházet, došlo předtím jako k takovým přesunům obyvatel do diskuse, potom se tím můžeme podrobně zabývat touto otázkou a začala probíhat boje proti tomu systému, který měl často velice blízko k vojenské diktatuře a byl stále méně oblíbený a v podstatě na tu neoblíbenost reagovali Spojené státy tím, že tolerovali nejdříve vojenský puč, ten Go Dim Diem byl svržen, zabit, jako jo, bylo to samozřejmě jako převraty prosazené nějakou velmocí v koloniích. No a současně vznikla Fronta národního osvobození i z těch lidí, kteří přicházeli z toho severu, ale hlavně venkovské obyvatelstvo, které mělo být izolováno před tou frontou v osadách ohrazených osnatým drátem. No, já bych chtěl tady věc, kterou jsem teda v literatuře nikde nenašel. Já jsem v 68. a 69. měl možnost takovým neveřejným materiálům četky přístup a tam teda psali nějací prostě zahraniční novináři, že nicméně v té Frontě národního osvobození, že to bylo spektrum, že se některým těm představitelům z toho jihu zdálo, že to zasahování ze severu je příliš a prostě došlo tam ke konfliktu, že ta skupina, jako, která se stavila proti těm lidem, jako byla vlastně vojenský odstraněna. To říkám, že abychom to neviděli černobíle, nicméně ten režim byl, jako ten oficiálně na tom jihu, byl typický, když to nazýváme teda neokoloniální režim. Z těch nejdůležitějších dat, tím bych to možná skončil, protože fakt podle diskuze, čili 63. začaly Spojené státy bombardovat a v poslední fázi tam bylo kolem 500 000 vojáků amerických. A vlastně ve většině bitev byli úspěšní, ale v těch malých, v těch partizánských válkách byli neúspěšní. No a přichází zlom, válka, ve které ta Fronta národního osvobození a ten severní Vietnam byl stále více bombardován, pro vaši představu celkově to skončilo v 75. myslím, a byl uzavřen mír teda a ten jižní Vietnam jako se vzdál se severu. A
V tom 68. teda začíná v tomhletom smyslu jako určitý důležitý zlom. Jo, pokud se týká toho bombardování, jsem nějak navázal, tak tam bylo zhozeno snad víc pum na severní Vietnam než na Japonsko za celou druhou světovou válku a jako používali se snad i nějaké chemické prostředky, ale to všechno je, všechno je analyzováno. Ještě předtím, když ten Vietnam se severní se skřípěním zubů souhlasil s tím rozdělením, tak píšou, je oficiální publikace americká, přeložená do češtiny s úvodem toho velitele v jedné fázi Westmorlanda. A tam je jako v té jedné státě přesně, že se tam proti severu vedla, ještě předtím, než tedy vlastně začal ten tlak ze severu na jich. Psychologická válka, že se povedlo, že asi 100 000 katolíků pod opojení, protože Godim Diem byl katolík, přešlo na jich a tyhle ty věci. A tedy bombardování, útoky, úspěšné boje a 31. ledna 68 dochází k takzvané, začíná ofenziva TET, tedy to je vlastně, myslím si, nějaký ten vietnamský měsíc první. A ta ofenziva vyvolala všeobecný šok, i když nakonec skončila porážkou teda té armády Fronty národního osvobození a severního Vietnamu. A to proto, že několik dnů prostě byla úspěšná, myslím, že 14 dnů probíhaly boje v Hue a došlo k napadení i velmi střeženého velvyslanectví Spojených států v Saigonu. Což vlastně způsobilo to všechno, jak si se říká, bylo Američanům servírováno do obyváku prostřednictvím televize a přispělo to k vzedmutí už předtím velmi silného mírového hnutí. No, 5.2. teda ta ofenziva je odražená, ale tohle toto a samozřejmě to protiválečné hnutí vedlo k tomu, že se prezident Spojených států, který s tím dal souhlas, byť teda Kennedy má zřejmě na těch operacích vůči ve Vietnamu velký podíl, ale prostě neví se na 100%, protože byl zavražděn, jak aby ta jeho politika dále pokračovala, byly to stovky poradců vojenských a jiných bezpečnostních za Kennedyho. A 5.2. teda je ta sice odražena, ale ta zkušenost s celou tou válkou, prostě jak říkal Ho Chi Minh, my tu nakonec zůstaneme a Američané ať si dělají, co chtějí, ale my tu zůstaneme, oni budou muset dříve nebo později odejít. A tahle Ho Chi Minhovi, který se obrátil, myslím, v tom 68. dokonce i s nějakým otevřeným dopisem ke všem občanům Spojených států. Ty vazby na některé tradice počátku liberálního myšlení po americké revoluci v tom, jak je využíval Ho Chi Minh, to bych si nechal tedy opravdu do diskuse. No a prostě na základě toho Johnson dospívá a celý ten tým, že je třeba jednat o mír. Takže 31.3. je teda zastaveno to bombardování Vietnamské demokratické republiky a 13.5. začínají v Paříži po zase velice zajímavých předběžných aktivitách, aby to proběhlo. Nejdříve jednání teda Spojených států a Vietnamské demokratické republiky, pak se připojuje po velkých tahanicích Fronta národního osvobození a jeho vietnamský režim a po 73, jako ta dohoda je uzavřena v 73. Takže kolik? 10? Uběhlo 15. No tak přece jenom já bych chtěl říct k tomu pozadí. Když se člověk seznamuje s těmi diplomatickými jednáními, protože ten severní Vietnam byl sice podporován Spojenými státy a Čínou, ale dá se říct jako z těch diplomatických materiálů, že Sovětský svaz a Čína byli ochotní podporovat severní Vietnam a Frontu národního osvobození až do posledního Vietnamce.
Ano, ale jsou prostě víceméně dokumenty, zase bych to nechal do diskuse, že z obou z těchto subjektů, jak ze strany Sovětského svazu, tak Číny bylo najevo, že vlastně zase jako to samo o sobě, že se ten severní Vietnam bombarduje a že samozřejmě ten jich, že to prostě není jako něco, co by mělo zatížit vztahy. I když ty čínsko-americké vztahy, to by bylo zase na jinou dobu. No, takže já bych to vzal hodně ve zkratce a řekl bych, že ta vietnamská válka vedle Spojených států měla mimořádný ohlas ve Francii a vytvořila takové specifické podhoubí. Já jsem se chtěl zmínit u toho Williama Robinsona o teorii kontrahegemonie a globalizace odporu, on to má přímo globalizace odporu proti globalizaci kapitalismu. A ta teorie kontrahegemonie, to je vlastně, je to jak v souvislosti s dílem významného italského marxisty Antonia Gramsciho a je to tedy politická síla, která přesvědčí společnost a může teda tím v důsledku toho vládnout. A Robinson razí právě pro současnost teorii kontrahegemonie, to znamená, která zlomí tu hegemonii současné vládnoucí třídy a umožní teda v důsledku toho vládnout tedy jak to jsem citoval, teda té velké většině občanů. No a ta kontrahegemonie v té Francii v podstatě spočívala v tom, já se zmíním o tom, v tom paradoxu, že vlastně úplně nenastala. Že nastaly zřejmě nějaké kroky, že situace v květnu 68, barikády, De Gaulle jakoby téměř prchal do Německa, ano. Nicméně, jak už jsem vám uvedl, i pro vnitřní rozpory těch celé řady na jedné straně té francouzské nové levice, na druhé straně těch tradičních sociálně demokratických sil, komunistů, se nepodařilo prostě této situace, kdy se údajně pálily dokumenty na ministerstvech a úředníci si navlékali paruky, ale se nepodařilo využít. Takže došlo v podstatě tedy v březnu, došlo k nepokojům na univerzitě Nantes v Paříži nebo u Paříže. Tam šlo vlastně o návštěvy na dívčích kolejích, ale šlo i o nějakého účastníka té solidární akce s Vietnamem. Ta fakulta byla uzavřena, vzniklo hnutí 22. března. Začaly demonstrace solidární na Sorboně. A v květnu, takže byla obsazena Sorbona a v květnu tedy studenti na protest proti obsazení celé Sorbony, teda celé univerzity v Paříži, vyšli do ulic a začali stavět barikády. A náhle jako zase ten efekt jako v tom obyváku Pařížané viděli, tedy mluví se snad o tom, že bylo použito nejenom chemie, jako těch běžných chemice, jako co, plynů, které používá policie, ale opravdu bojových plynů. Ale to je otázka a prostě proběhla noc barikád a na základě toho velmi krátkou dobu došlo k tomu, co trvalo, to znamená, že jednak dělníci snad z části spontánně, na základě výzvy odborů, kteří se připojili a byla vyhlášena teda generální stávka. A ta vedla potom neomezená, nebo nemluvilo se. Ten zlom způsobil jeden z nejinteligentnějších politiků, De Gaulle už vládl přes 10 roků a jeho obliba klesala. Pozdější francouzský prezident, tehdy premiér, Pompidou, a ten způsobil vlastně v této situaci, o které jsem hovořil,
že tedy to byl od roku 630 největší protest ve Francii, tak způsobil, že prosadil dohodu mezi odbory a podnikateli a na základě toho, která byla pro dělníky sice příznivá, ale jenom v té oblasti, řekněme, mest a prostě v té oblasti sociální, ale nebylo tam zakotveno to, co tehdy zdůrazňovali jak studenti, tak část především mladých dělníků, to znamená vlastně nějaká samospráva zaměstnanců. Na základě toho značná část teda těch dělníků chtěla pokračovat, nepřijala to, nicméně je to negativní zlom, protože došlo vlastně ke konfliktu na jedné straně té sociálně demokratické a komunistické straně, na druhé straně toho studentského hnutí probíhaly jako demonstrace téměř proti sobě a postupně ty demonstrace končí. Tedy postupně končí to stávkové hnutí, přesto když si člověk čte třeba některé ty nové francouzské dějiny, tak je důležité vědět, že ten konec nebyl zase na těch závodech třeba nebyl tak jednoduchý, protože ve Flinu, v podniku, tedy když ti dělníci odmítali nastoupit do práce, takže tam zasáhla policie a já teď nevím, jestli tam byli dva mrtví, ale mluví se o tom jako o malém dělnickém povstání a prostě tohle toto je nedoceněné. Ten květen je jako vykřičený, ale to doznívání a ty střety těch dělníků a to obsazování policie, a dokonce se mluvilo, myslím, že v souvislosti s tím plynem, že teda znovu zopakují tu generální stávku, jestli policie okamžitě neodejde. No, samozřejmě ta Francie je i, a tím bych Francii skončil a řeknu tři věty o těch zemích, o kterých jsem mluvil. Mluvil jsem o Francii a ještě bych měl říct jako jednu větu k Číně. Čínská kulturní revoluce. Je to jev, když si člověk čte teda třeba i americké sinologické práce, který vedl k strašným obětem a ponižování některých skupin, ale na druhé straně i v těch pracích, a najdeme to třeba u Egona Bondyho, najdeme to i u jiných autorů, třeba českého sociologa už v 72. Krejčího, který vyzvedával, že přece jenom ta kulturní revoluce byl pokus, který byl nejbližší i nějakým ideám rovnosti Marxe, ale šlo v podstatě o to, svým způsobem překonat to, co lze nazvat technokracie a konfuciánské tradice v Číně. Já bych tohle nechal do diskuse a je tady opravdu bych to nechal do diskuse jenom s tím, že tohle toto bylo v tom 68. ve Francii, ve Spojených státech, vliv toho myšlení Mao Tse-tunga a hnutí. To bylo velmi, velmi široce rozšířeno. Když si vezmete diskusi Michela Foucaulta, už ještě myslím někdy v 71. s Noamem Chomským, myslím, že to bylo v nějakém belgickém, jo, tak tam uvidíte, že Foucault jako prostě pořád cituje Mao Tse-tunga a jaké je to řešení při tom zákulisí v tom 68. a takové ty poměry v té Francii byly, tak se snažil ty nejbojovnější maoisty z té fakulty, kde učil, vytlačit a nahradit je trockisty. No a jedna z velmi jako zvláštních a zřejmě nedoceněných pokusů toho Mao Tse-tunga k tomu hnutí, řekněme té nové levice, je jeho pokus pozvat k sobě do Pekingu představitele malé, takové trošku pročínské skupiny jednoho z nejvýznamnějších evropských filozofů Louise Althussera. Althusser to odmítl a později ve vzpomínkách, které jsou i v češtině, budoucnost je dlouhá, tak napsal, že to byla největší politická chyba jeho života. Ale zase to si necháme do diskuse. No, já bych možná přešel už opravdu... No, takže
Poslední vlastně z té fakticity, abychom tady nevynechali tedy blok Sovětského svazu a Polska, uvedl bych, že to Polsko zažilo dvě události, já teda musím ten u Polska to musím překročit, protože v březnu 68 proběhly velmi rozsáhlé v Polsku studentské demonstrace, které byly dosti brutálně potlačeny, probíhala tam vlna údajného antisionismu, to souviselo prostě s válkou na Blízkém východě v 67. a byly to takové různé kritické, ale do jisté míry levicové skupiny, ti nejbojovnější byli nazýváni komandos. Ano, rozrostla se emigrace, já když jsem četl teďka nějaké polské dějiny 20. století, v tom zajímavém meziobdobí, to je myslím v 90. nebo v 91., tak on tam, ten autor, který patřil spíš těm oficiálním historikům, tak uváděl, že Gomulka, v té době představitel tedy nejvyšší Polska, byl celkově frustrovaný i ze situace jako v Radě vzájemné hospodářské pomoci, ale byl frustrován s tím, že teprve začínala přece jenom východní politika a Poláky nesmírně dráždilo, a my si to při těch historických analýzách možná uvědomujeme strašně málo, že až potom 68. nebo 67. začalo západní Německo uznávat hranici od Radisa. Do té doby to neuznávalo. Ano. A to bylo zase, co samozřejmě té elitě stranické pomáhalo v Polsku hodně, ale je třeba vědět, jaká ta podoba té západoněmecké zahraniční politiky v té době byla. No já bych se, pokud se týká Sovětského svazu, já bych doporučil sborník Má kapitalismus budoucnost, kde je příspěvek Kafkazana, který se stal později spolupracovníkem Wallersteina a který přišel s koncepcí, že tedy ten vývoj celý, ta dlouhá vlna, která je odlišná do jisté míry v Sovětském svazu, takže tato prostě byla možnost, která se svým způsobem jako velmi kontroverzně naplněna v Číně, že samozřejmě, že ten konec Sovětského svazu vůbec není zákonitý a že byly předpoklady, aby Sovětský svaz prostě se nějakým způsobem hodně spojil s Evropskou unií a ten vývoj byl a přešel nějak na sociálně demokratickou cestu. Ale tohle do toho Demiurgiana bych se nechal na diskusi a stejně tak bych chtěl říct, že správně tedy Zdeněk Vidra v těch dějinách Ruska vlastně zdůraznil, že tedy ta Brežněvová éra, že je samozřejmě v té oblasti politické a kulturní úpadek, ale že je to přesto doba, kdy se Rusové měli relativně nejlíp svým způsobem a kdy represe svým způsobem v těch velkých čísel ubývalo. Ale to si přečtěte zase v těch průkopnických, podle mě, dějinách Ruska. No a já bych teda chtěl se zmínit vlastně jenom v pár větách teda o té současnosti, a to znamená o teorií, zase jenom bibliograficky, o to, když tak hlíde, já nevím, jestli přetáhnu o dvě, o tři minuty. Kromě toho sborníku Má kapitalismus budoucnost, kde tedy ten Wallerstein dokazuje, že ten proces toho zhromažďování toho světového bohatství v rukou malé skupiny, že je prostě za limitem a činí prognózu, že asi 45%, že tenhle ten systém, jako tenhle ten typ kapitalismu musí ustoupit nějaké společnosti, buď lepší nebo horší. Ano, ale ten jeho příspěvek si přečtěte, stejně tak, jako je tam příspěvek druhého sociologa, který řeší jednak otázku té takzvané nové průmyslové revoluce a dokazuje, že opravdu v té jeho koncepci, zase si to najdete v tom sborníku, prostě už nebudou v podstatě pracovní místa nová,
a že nezaměstnanost by teda měla růst a celkově průměr. Ale je to i filozof, z hlediska filozofie dějin, tenhle ten příspěvek o nové průmyslové revoluci hrozně zajímavý, protože on zdůrazňuje, že to kmitání mezi nějakou sociálně spravedlivější společností a kapitalismem, že je možná hodně dlouhodobý jev a že nevylučuje, že dokonce i kdyby ten kapitalismus prohrál, takže za čas si ho lidi znovu vyberou, a to je otázka filozofie dějin, protože ta levicová hnutí, myslím si, že velmi málo kde, i když u to Marxovo pojetí je jako dával, svým způsobem připouští, nemá, že tedy po úspěchu, řekněme, po nějakém revolučním zvratu se je třeba lidi zeptat, zda se nechtějí vrátit zpátky k tomu starému režimu, nebo chtějí zůstat u toho režimu nového. To je teda můj osobní názor a je to podle mě handicap a vede to k tomu, že třeba lidi se raději přikloní i k tomu existujícímu systému. Zásadní práce napsala Ilona Švihlíková z tohoto okruhu, což je velký průlom podle mě české nějaké intelektuální obce do světa. To je především přelom, která teda předložila model, kde tedy kapitalismus bude ve většině odstraněn, ale bude velmi silná menšina právě zase kapitalistů moc existovat a bude společnost, bude společnost péče, to znamená péče o děti, o nemocné, že bude nesmírně jaksi spravedlivě oceněna, což samozřejmě dneska není. No, já bych vlastně ještě připomenu teda seminář, na kterém jsem byl před několika dny o ekonomické demokracii a vlastně bych připomněl dva autory. Je to z Chorvatska Domagoj Mihajlović, který přišel podobně jako Vítězslav Sommer, ale je to hodně konkrétní a hodně hluboké teorií, že jak vlastně část těch kapitalistických států, tak v tom reálném socialismu, že tou základní oporou byla samospráva, že to lze na tom jugoslávském modelu, jak se postupně ten model, jako jak ztráceli pravomoci dělníci a narůstala technokracie. Dále je důležitá dílo Simona Schaupa, sociologa, který teďka působí v Bazileji na univerzitě, který přišel z kybernet, nebo rozvíjí, ta škola už je, ale on ji rozvíjí nějak podrobněji, kybernet socialismu, to znamená v tom sporu plán a trh, a Wallerstein s právem zdůrazňuje, že ten spor je trošku i fiktivní, protože teda pokud se bavíme s neoliberalismem, tak ty Wallersteinovy analýzy ukazují, že kapitalismus vždy měl, má a bude mít silné monopoly. Ano, že trh je jeden pol, ale monopoly jsou pol druhý a prostě, že by byl kapitalismus, především trh je nepravda. No a ten Schaub, který dělá možnosti vedle trhu teda postavit nějaké kybernetické plánování a myslím si, že to je zase takový důležitý průlom a nechal bych to do diskuse. Poslední dvě věty. Měli bychom, jaké jsou politické zkušenosti? My si při těch politických analýzách nedostatečně uvědomujeme některé porážky, dílčí úspěchy. My si chybí, jako dostal jsem se sice k materiálu, chybí analýza zkušeností z Islandu, který teda odolal tomu tlaku, aby v dluhové krizi prostě kapituloval před bankami. Ale ty materiály jsou strašně nedostupné, zlé jazyky říkají, že si Merklova dupla, že se o Islandu psát nebude, ale to je možná pomluva. Stejně tak Syriza, jako to je velká zkušenost, jak si demokraticky, jak se radikálně levice dostane k moci a jak neodolá teda právě tomu tlaku na rozdíl od Islandu. Přičemž ten Island už hodně ustoupil. No poslední věc jsou teda ty žluté vesty ve Francii, což je hnutí
také bych to nechal do diskuse. To je hnutí s překvapivě rychlým startem ze velmi zvláštní koalici, která by odpovídá možná trošinku i ty koalici u nás, levice a pravice, ale je tam zřejmě přece jenom převaha levice s velice důležitým programem jako v oblasti daňové, s programem vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO a má to ohlas tedy i v Holandsku, v Belgii a bylo by žádoucí, aby to mělo ohlas i u nás. No, takže já bych skončil parafrázi Komenského, známého, věřím, že se vláda věci tvých vrátí, k tobě lidé česky, takže jak si bych v tomto duchu řekl, že věřím, že se vláda věcí za podmínek realistických kompromisů vrátí tedy té velké, chudé většině lidstva a že se podaří zachránit zemi. Děkuji za pozornost. A předám slovo Andrejovi. Tak, dobrý den. Takže já se jmenuji Jiří Karen a jsem včelař, to je vlastně taková recidivita toho, co vlastně jsme. Jsem včelař nebo doktorant, možná učitel v dějepisu. Ale současně působím jako doktorant na Filozofické fakultě Ostravské univerzity, jako doktorant didaktiky dějepisu, což je nový obor, který se zabývá v Česku, nový obor, který se zabývá tím, jak vlastně předávat dějiny, jak učit dějepis a tak dále. Já v tom svém příspěvku budu uvažovat o tom, jakým způsobem se vlastně vyučuje dějepis, k čemu nám historie je a co s tím. Možná ještě, než se plně poškosím té prezentace, ale je dobré říkat vlastně trošku osobní příběh, protože já jsem se vlastně vůbec jako vydal tím směrem, nebo že taky dějepisu. Já jsem nenáviděl dějepisu na gymnáziu, bylo to vždycky strašlivé. Vypadalo to tak, že vlastně přišla paní učitelka, začala nám diktovat stohy nějakých faktů, a my jsme prostě seou, kdyby toho seděli a vstali se do těch sešitů a boli na zápěstí. A bylo to hodinu, co hodilo asi 4 roky na to Biblu, až jsme vlastně s kamarády začali psát absurdní povídky, vlastně jak to tak papež prodal Brunšvicko v Lénu a blablabla, takové jako konu štelnické. Já jsem na základě toho pak vlastně se vydal studovat učitelství, protože to určitě mě myslí jinak, než já jsem učil jako Biblu, protože mě bavilo historie. Zkoušel jsem tedy. Po nějaké době jsem podařil se na práci, na základní škole a na gymnáziu. S tím, že to dopadlo tak, že jsem byl vlastně z obou těch prací odejít. Vyhodili mě, protože ten způsob, který já jsem tam předvedl, o kterým jsem tam vlastně učil ten dějepis, to znamená rozvíjení kritického myšlení, se setkal s odporem. No a takhle vlastně jsem dospěl k tomu, že teda se zabývám tím, jak učit dějepis vlastně jako i vědecky. Když se podíváme, v čem se budu zabývat, tak já na začátku zkusím popsat nějakou historickou situaci, ve které se nacházíme teď, protože to si myslím, že je něco klíčového, co vlastně často zapomínáme. Co vlastně dneska, kde to jsme? Já se obávám, že jsme v době, která je unikátní. Unikátní svým charakterem i typem, tím, jak vlastně vnímáme minulost, jak vnímáme budoucnost. Potom se podívám na to, jak vypadá vlastně výuka tradičně v českých školách, jak se učí o dějinách, jak se učí dějepis. A v té poslední části nabídnu nějaké perspektivy, které by mohly vlastně překonat něco, co je špatně podle mého názoru a co vám se pokusí dokázat. Takže nejprve začneme tím, že se pobavíme o tom, nebo popřemýšlíme, jaká je vlastně historická situace v současné době. A to existuje různé úhly pohledu. Já vám tady představím dva. Jeden je pohled, kdy vlastně, jak se to řekne, zoom in, zoom out, kdy půjdeme dál, zkusme se podívat na vývoj lidstva vlastně od Velkého třesku. A druhý ten pohled je, co znamená historie, nebo dějiny, a co znamená a co může znamenat. Ten první pohled je perspektiva tzv. Big History. Nevím, jestli to znáte. Big History je koncept, který vlastně přemýšlí o minulosti, ale přemýšlí o minulosti až od vzniku vlastně písma nebo od vzniku civilizace, nebo jak se to učí klasicky. A začínáme velkým třeskem. Že vlastně, když se bavíme o minulosti, tak je dobré začít okamžikem, kdy vznikl čas.
A vlastně dívá se na celý vývoj vlastně vzniku vesmíru. Vznikly hvězdy, nové chemické prvky a tak dále, tak dále. Tady je tam několik jako takzvaných přechodů, jo, že třeba vznikly nové chemické prvky, pak vznikl život, vznikla kultura, to znamená kolektivní učení, dokážeme prostě si předávat ty informace. Už nejsme závislí třeba jenom na DNA, kam se zapisuje informace, ale napíšeme si to do knih, předáváme to. Potom vznik zemědělství, obrovský sedmý přechod, až potom teda moderní revoluci, která teda klasická průmyslová revoluce v 19. století. A teď jsme vlastně ještě součástí toho osmého přechodu na průmyslové revoluci. A podle té perspektivy Big History teď nacházíme v nějakém zvláštním okamžiku. A ten okamžik je zvláštní v tom, že se je unikátní v tom, že procházíme, je tady hrozně moc lidí na té planetě, a je to v podstatě neudržitelný způsob života. A jsme v nějakém hrdlé láhve a teď je otázka, jestli tím projdeme nebo neprojdeme. Já myslím, že to krásně jde vidět na té debatě o klimatické změně. Jo? Mluví se o tom, že vlastně tady asi všichni možná zemřeme, protože abychom tady se udrželi nějak civilizovaně, tak musíme snížit do 45% úroveň CO2, což je v současné době nepředstavitelné, když se podíváme na současnou politickou situaci. Takže to je vlastně jeden pohled. Jo? Nacházíme se opravdu v unikátní době, kdy je vlastně ohrožena celý ten vývoj, vlastně ty komplexity je ohrožen, nebo možná může nastoupit nějaké hromadné vymírání, jo, třeba se uchová něco, vznikne nějaká nová civilizace. Tady tímhle se zabýval, když vlastně se ptáme na to, k čemu nám ta historie je, tak ten původní motiv byl vlastně, kdy vlastně byly ty osmičková výročí a já jsem nad tím hodně přemýšlel, protože a mi nebylo ani vlastně jasné, k čemu ta osmičková výročí mají sloužit veřejné prostory. Když se podíváme na to, jak to bylo slaveno, tak to byl většinou nějaký kýč, že jo, sladkobolně se vyprávěl, jak máme tady tu republiku a tak dále. A to, co mě hodně mátlo, byly vždycky otázky těch moderátorů, třeba když se bavila Zuzana Tvarušková s Petrem Pidhartem nebo na Českém rozhlase, tak se vždycky bavili tím způsobem, že se moderátorka ptala, jaké poučení si z dějin máme vzít. A ti jednotliví prostě protagonisté mluvili teda podle vlastního politického názoru, že teda že komunismus ne a že prostě musíme být, třeba Daniel Kroupa mluvil o tom, že musíme být jako Izrael, který nebude se vázat na nějaké mezinárodní vazky a tak dále. No, každý nabídl nějakou prostě fantasmagorickou interpretaci toho poučení. No a mě vlastně napadlo, jestli se z historie dá vůbec poučit, jestli vůbec ten koncept není nějaké klišé, protože vlastně se chceme poučit z historie, když každá ta situace byla vlastně unikátní v historii. Mám tady ten vlastně parodický obrázek poučit se z minulosti, ale podojíme tu krávu. Nechci to úplně zhodit, že to neexistuje, nebo že to není možné, ale zpochybnil bych vlastně jakousi automatičnost, že ta historie je něco, co nás jako učí, jo? Co nám prostě řekne, tak to má být a tak to nemá být, protože nic takového neexistuje. No a připadalo mi bizarní právě, když se ptala vlastně třeba ta Zuzana Tvarušková to Petra Pidharta, ať si vezmeme to poučení teda z toho roku 1918, když to vypadá, že tady asi za 30 let všichni skončíme v nějakých hurikánech, epidemiích a tak dále, že vlastně by ta historie je zlá. Takže já jsem se tím tématem začal trošku zabývat a dospěl jsem vlastně k takovému, nebo uvažoval jsem na to vlastně z pohledu historika, který se jmenuje François Artaud, což je francouzský historik, on bude v tom dalších slajdu. Vypadá takhle, je už penzi, vypadá to docela mladější. A ten François Artaud mluví o tom, že historie jako taková byly dva základní koncepty v dějinách, jak se lidé stávali v minulosti. Původní koncept, vlastně takový římský ještě, byla historie magistra vitae, to znamená historie učitelka života, byl to jakýsi praktický návod na to, jak jednat v životě. Prakticky to fungovalo tak, že vlastně to byl jakýsi návod pro římské politiky, aby se naučili, jak dělat dobře politiku, aby nedělali ty chyby, kteří dělali před ní. Dneska prostě, jak máte příručku, jak se stát dobrým podnikatelem, tak takhle by měla, takhle vlastně fungovala ta historie. To vlastně jeden koncept. Potom v osvícenství přišel druhý koncept. To je ten velký, to je ta historie s velkým H, to je prostě ta mašina té historie, která říká, že jde někam dopředu, jo, pokrok, vývoj a směřujeme vlastně k lepšímu zítřku, je tam velice silné revoluční vlastně myšlení, že jo, dospějeme někam, kde to bude lepší, proto vlastně tady jsme. Historie se vykládá jako proces, který se dá pochopit a který někam směřuje. Ta historie je úzce svázaná s budoucností.
Jo, bez, historie bez budoucnosti by neměla smysl. Ta velká historie, jo. Já tady mám velká krysla dějin, tady myslím pojem Milana Kundery, že vlastně jak osedlal tu klišnu a vlastně jde dál a dál a jdeme k těm lepším utopickým zítřkům. Dneska se zdá, že ta první historie magistra Vitae je mrtvá, ta druhá klišna dějin je taky mrtvá. Ta mašina narazila minimálně pod Světimi a poslední náraz té mašiny byl v roce 89, kdy se dá říct, že Francis Fukuyama, když mluvil o tom, že je konec dějin, tak svým způsobem měl pravdu. Konec dějin v tom, že skončily prostě ty utopické horizonty dějin. Co přežívá? Přežívají nějaké zombie tady těchto konceptů? V čem přežívají? Si myslím, že přežívá, ta idea toho pokroku přežívá v tom, že tak nějak věříme, že nějaká technologie nám pomůže se vypořádat s klimatickou změnou, protože vždycky to musí být přece lepší a lepší. Není možné, abychom tady přece zahynuli. Ti věci něco vymyslí, kde se sesbírá ten CO2 ze vzduchu. Takže v tom možná přežívá ten zombie. No a ta historie magistra Vitae, to poučení podle mě přežívá právě v těch debatách, třeba v televizi, kde se ptáme o to, jak vlastně se máme poučit. Já ta současná situace se dá pojmenovat pojmem, já si půjčím tady právě pojem toho Francoise Hartoga, je to prezentismus. Ten pojem prezentismus označuje situaci, kdy ta minulost je mrtvá, nebo ta historie, takhle, historie jako věda o minulosti je mrtvá, nebo ta velká historie, a dá se říct, že nás sežere, sežrala nás přítomnost. Jsme vlastně v nekonečné přítomnosti, která nemá ani žádný východisko. Zdá se, že vlastně jakási přítomnost, no, ten finanční kapitalismus, ve kterém žijeme, souvisí s informační revolucí, s internetem, globalizací, že to vypadá, že to pohlcuje minulost i budoucnost a jsme zaseklí v nějaký nekonečný přítomnost. On to tady, jo, on to tady přímo říká, tady ty citace jsou z jeho eseje, která se dá na internetu, jmenuje se to Cesta k nové historické situaci, můžete si to přečíst, je to veřejně dostupné. A on tam říká, že se s tou systémovou krizí se nacházíme v lapení nějaké permanentní přítomnosti. Takové, která se nazývá krizí systému. Mě napadlo, když Petr mluvil právě o Iloně Švihlíkové, tak právě ona je jedna z mála autorů, která využívá teorii chaosu, která právě jako kdyby taky s tím souvisí, že se nacházíme v nějakým, že se tomu říká atraktor, jo, něco, kde vlastně není ještě řešeno, kam se ten systém vydá, a jsme v tom zasekli. A kdybychom to chtěli pojmenovat jako záležitost nějakou uvažování, tak je to právě ten prezentismus. Takže, k čemu dneska jsou dějiny? Já vám zkusím pustit takové krátké video. Nevím, jestli se mi to podaří. Tak, když se ptáme, k čemu, dobře, tak dejme tomu, že teda ty velké dějiny zemřely, poučení zemřelo, k čemu nám slouží dějiny? Už století máme republiku. Na www.cz zodpově stopáci z českých dějin a vyhrají jednu ze skvělých cen. Kup třeba televizi LG s rozlišením 4K nebo český čovaj Mike. Když se vlastně podíváme na to, tak k čemu slouží, zkusíme se zeptat, k čemu teda slouží ta minulost dneska? Kdybychom... Reklamy na současnost. Aha, reklamy na současnost, zisk, že jo? Co tam využívají za důležitý prvek nějaký, co byste řekli? Proč tam hraje na tom klavíru tu achsinku-sinku? Aha, ty emoce souvisí s tím, že vlastně na co apelujou tady v té... na nějakou naši vlastně identitu. No, vlastně to jsou ty dvě prvky nebo tři, k čemu slouží ta minulost, budování identity, že jo, jsme všichni Češi a tak si koupíme tady nějakou blbost. A říkali jsme zisk. A ještě je to nějaký prostě postavička, zábava, jo, počítačové hry a tak dále. Funguje to jako zábava. Tak, teď se budu zabývat teda, to je vlastně popsání té historické situace, které se nacházíme. A teď, co s tím dělá škola? Tak, musíme další video hned. Jak na to reaguje tradiční vědomost? Na počátku své vlády chtěl Josef II. Svými reformami zlepšit postavení nevolníků. Nejvýznamnější reformou byl patent o zrušení nevolnictví 1781, kterým byl podání... Jdete, pokračuj. Ano, prosím. Který měli podání zbavení osobních závislostí na vrchnosti. Od té doby se mohli volně stěhovat, rozhodovat o budoucnosti. Dále pokračuje Pavelka. No,
Dále pokračuje Pavelka. Jo. Co je s tebou? Ty jsi spal. Co jsi dělal v noci? Jsem, já jsem spal. Takže tady vlastně nějaký typický příklad, vlastně je to já řekl, že to z normalizace, je to z filmu Můj brácha má prýma bráchu, je to vlastně typ v takové klasické hodiny dějepisu, kdy teda se jako čte z té učebnice a teda ty nějaké věci a pak se to přečte a pak se to řekne. Otázka je, jestli vlastně tenhle přístup, ten tradiční, je nějakým způsobem nosí. Kdybychom se podívali dnes, jak vypadá ta výuka dějepisu, tak si musíme říct, co je cílem výuky dějepisu. Je to trošku implicitní cíl, není to úplně sformulováno, ale je to sformulováno. Základním cílem dějepisu je vytvořit národní identitu žáka tak, aby o dějinách bylo v kategoriích my, naše, oni. Indoktrinují vám nějakou ideologii, snaží se ve vás vytvořit identitu člena nějaké skupiny, v tomto případě národní. Není to úplně vymyšlené, je to, když se podíváme na formulaci RVP, to je rámcový vzdělávací program, tak tam je přímo napsáno, cílem dějepisu je uchovat kontinuitu dějepisné pro historické paměti. Jedné paměti, jo? Které? Romů nebo paměti žen, ale je to tam napsáno jednu paměti celém předem. A vidíme vlastně jako ta karikatura, že nacionalismus, který vede followu, který vede někam. Už já tak v tom vidíte moji interpretaci, už jak já mám vztah k nacionalismu. Jste si typli, že není moc chladný. Když se podíváme na, jak vypadá ta výuka prakticky, máme na to výzkumy. Konkrétně si každý můžete udělat výzkumy, jestli máte nějakého z nikoho, kdo třeba nějakého mladšího sourozence, který chodí do školy. Podívejte se, jak vypadá jeho sešit do dějepisu. Tam konkrétně uvidíte, jak vypadá hodina, když tam je víc než jedna stránka zápisu, to se v té hodině nedělá nic jiného, než že učitel vykládá a žák si píše. Výklad učitele diktování do sešitu, které připomíná středověká skriptoria, žáci sedí a píšou si tu interpretaci toho učitele, který jim říká, a následně ti žáci jsou známkováni. Je to v podstatě, jako kdybyste někoho nutili si přečíst návod na pračku a pak ho zkoušeli z toho návodu na pračku. Co tam přesně napsali, co tam je přesně napsáno v té větě. Je to vlastně zkoušení jednoho příběhu. Jo? Třeba červenou karkulku a budu se ptát v tom testu dějepisném, jakou barvu měly dveře té červené karkulky třeba, jo? Nebo něco takového. Takže výklad, diktování a represivní aparat známkování jsou základní prostředky výuky dějepisu u nás. Jo? Takhle se pracuje s dějinami té situace, ve které jsme. Jaké jsou důsledky takovéto výuky? Takže k čemu to vede? Za prvé indoktrinace ideologií. V USA dělali výzkumy, nikdo si nezapamatoval žádná historická fakta, to znamená ty detaily toho příběhu, té jedné interpretace, kterou se mají žáci naučit. Ale drtivá většina těch žáků zprostředkovala nějaký ideologický příběh těch Američanů, kteří prostě vyhráli, jo, a vybojovali si tu věc. Takže indoktrinace ideologií, je to potvrzeno. Druhá věc je lobotomizace historického myšlení. Co znamená historické myšlení? Historické myšlení je způsob, jakým způsobem si představujeme minulost. Co to je minulost? Většina z vás, nevím, jestli je většina z vás, ale většina lidí naivně si myslí, že minulost je něco, co je dáno, je to prostě popsáno a to, co je v učebnici, je pravda o té minulosti. No, nějaký naivní realismus. A vlastně už nedohledne tomu, že je to interpretace minulosti na základě nějakých zbytků, nějakých historických pramenů, a těch interpretací je hodně. Takže vlastně, když žákům dáte učebnici a neřeknete jim, že je to interpretace, tak oni si myslí, že je to objektivně popsaná minulost. A to je největší zlo historického myšlení, které může být. To je v podstatě to nejhorší, co můžete těm žákům udělat, protože jim potvrdí tenhle předsudek, on se říká jako jakýsi prekoncept s tím každý. To vlastně člověk jako tak nějak automaticky takhle uvažuje, jo? Selským rozumem, že přece se v té učebnici je pravda. A není to pravda, je to lež. Třetí věc je nenávist k dějepisu, když se podíváme, teda ty data máme v Česku, dějepis někde uprostřed těch předmětů, v Americe teda konkrétně, v Americe se také učí teda tím výkladovým způsobem a ta nenávist k dějepisu je velice silná. Čtyřka je nihilistický relativismus. Paradoxně si řeknete, že když budete učit třeba víc interpretací, tak ti lidi nebudou vědět, která je správná. Opak je pravdou, funguje to tak, že když je učíte ve škole jednu pravdu, no, dejme tomu v učebnici konkrétní příklad, třeba komunistický režim byl totalitní zlo a bylo to zlo a zlo a zlo.
přijdete domů a je tam babička, která vám řekne, nebylo to takové zlo, není to pravda, tak vlastně vy si řeknete, aha, nikdo nemůže nic vědět a každý má vlastně svůj názor a nikdo nemůže nic vědět. A vlastně propadnete se do nějakého nihilismu a vlastně nevěříte, že nějaká pravda vůbec může existovat. Pět, pedagogická neefektivita, je to neefektivní, je prostě výklad, je neefektivní. To znamená, když něco někomu říkáte, ten člověk neudrží pozornost, za chvilku začne spát a nezapamatujete si nic. Je to i psychologická záležitost, že vlastně jsou na to výzkumy, prostě lidské znalosti nevznikají tak, že vám někdo něco řekne. Takhle to nevzniká. Vzniká to tak, že něco aktivně děláte a pracujete s tím. Takhle vzniká vzdělání vůbec. Frustrace, žáci jsou frustrovaní, protože je to nedaný. A historická představa o společnosti, to je taky velice nebezpečné, jo, protože oni žijou v nějaké společnosti a neumí si představit, že by to mohlo být jinak, protože tak, jak to je, to přece bylo vždycky a když třeba mají hodnotit nějak minulost, tak používají současné kategorie. Neumí prostě pochopit, že jakákoliv společnost je dána sociální konstrukcí, nějakou historickou, jo, což vlastně nám zabíjí určitou představivost. Neznalost historických faktů jsem zmínil, když vám to někdo řekne, vy si to třeba zapíšete, napíšete to na test, ale pak to zapomenete, nevíte nic. Zatímco já vám ukážu jiný přístup, který ta fakta vám pomůže se pamatovat lépe. 9. Občanská pasivita, anebo aktivita vlastně emočního dogmatického charakteru. Ta občanská pasivita způsobí v tom, že vlastně, když vy vlastně sedíte, jenom si píšete, tak po vás nikdo nic nechce a pak těžko asi budete občanským aktivistou, když to se jako můžete být, ale jako není to pravděpodobné. Je tam i jedna negativní věc, a to je to, že třeba když se podíváme na balkánské války, tohle je zajímavý, tak se ukázalo, že tam byl problém v té Jugoslávii, o tom mluvil Petr, trošku zmínil to Jugoslávii, že vlastně školské osnovy měl každý ten stát své. A každý měl hodně nacionální osnovy v dějepise. To znamená, že sice byla federativní Jugoslávie, ale v každém tom státě se učili vlastně národní příběh o hrdinství. A když se podíváte na ty lidi, kteří vedli ty bestiální války, nebo kteří se angažovali v tom konfliktu v občanské válce v Jugoslávii, to byli velice často učitelé dějepisu. A velice často intelektuálové, velice často šéfové paměťových institucí. A dá se předpokládat, že velká většina těch žáků, kteří byli uchváceni jejich výkladem, to je nacionální historie, do té války šla. Takže to je vlastně velké nebezpečí. Jaké jsou perspektivy, abychom teda nebyli lobotomizováni? Já tady mám napsáno vedoucí kreativnímu kritickému myšlení. Takže nejprve se budeme jmenovat teda kritickému historickému myšlení. Co je důležité, je změnit cíl. K čemu slouží vzdělávání? Slouží k tomu, aby mi někdo zopakoval to, co mu řeknu, aby zopakoval nacionální interpretaci, aby mi zopakoval to, co je v učebnici, když to může nahrát na magnetofon. To přece nemá být cílem. Cílem by mělo být kultivovat kritické historické myšlení. Co znamená kritické historické myšlení? Ukážu na dalším slide. Znamená to, že dokážete uvažovat o věcech jinak. To znamená, dokážete určit historický význam, to znamená, podle čeho rozhodujeme, co je třeba se z minulosti naučit. Co je důležité a co není důležité? Proč tenhle pramen je důležitý a tenhle není? Proč něco má historický význam, něco ne? Když já zabiju nebo praštím svého spolužáka třeba v minulé přestávce, tak to má historický význam nebo nemá? Jo? Asi když se to někdo dozví, tak to má. Výpověď pramenu. Jak víme, co víme o minulosti? Jak fungují prameny? Kdo vlastně ten pramen napsal? Co se dochovalo? Trvání a změna. Jaká je logika v historických procesech? Je tam nějaká logika nebo není? Taky velká otázka. Jsou názory, které říkají, že zpětně pak tu logiku nacházíme, že tam ta logika třeba není. Příčiny a důsledky. Proč se dějí, jaké mají dopady? Dobové perspektivy, to znamená, chcete žáky naučit pochopit, jak lidé uvažovali v minulosti a proč uvažovali tak, jak uvažovali. To znamená, když třeba dneska dáte žákům, nebo se s nimi bavíte o nějaké události minulosti, tak oni nerozumí perspektivám těch lidí, protože si neumí představit, neumí se vcítit do jejich role. Proč vlastně to dělali takhle a proč jako třeba nezapnuli Facebook. A poslední dimenze je etická dimenze. Jak nám může historie pomoct v přítomném životě? Jo, tady tohle je nějaký koncept, který je poměrně zpracovaný, jako tady v tomhle se cítím docela v kramflecích. Je to podle profesora Petra Sexáse, jsou na to výzkumy, dělá se to v Kanadě, dělá se to v USA. Takhle se dá normálně učit. Já jsem se pokusil, vlastně, když o tam i psal, tak to byl v reakci na článek, ve které já mluvím o tom, že bychom se měli pokusit i tu historii použít, nebo pokusit se vlastně probudit fantazii. Takže já teď tady přijdu s něčím, co jsem vymyslel včera, že možná
Tohle je dobrý, tohle je základ. Jo? Bez tohohle se nehneme. To znamená kritické myšlení, schopnost uvažovat o tom, interpretovat, přemýšlet o těch dám. Ale možná jenom kritické myšlení nestačí. Možná by bylo třeba přejít i něčemu dál. Já tady mám ještě jeden slide, jak vlastně vypadá ta konkrétní výuka. Ta výuka vypadá tak, že jim nediktujete fakt z učebnice, ale dáte jim prostě nějaké karikatury, obrázky, třeba ukázku z filmu, dáte jim k tomu otázky, se kterými pracují. Ten základní rozdíl je v tom, že ti žáci sami pracují třeba ve skupinách a nejsou jenom pasivní příjemci vašeho výkladu. No, to je vlastně základní aspekt toho kritického myšlení. Nicméně, jak říkám, možná kritické myšlení nestačí, možná bychom měli jít dál. Možná bychom měli zkusit ještě o něco vymyslet dalšího. Slavný výrok Slavoje Žižka je naší představit si konec světa než konec kapitalismu a souvisící výrok Václava Bělohradského nejhorší krize současnosti není krize ekonomická, ale krize představivosti. My už si nedokážeme vlastně jiný svět ani představit. Což je vlastně jako kdyby hrozně velký problém. Já teď tady zkusím navrhnout něco, není to nic, co by bylo dogmatický, to je jenom tady moje nějaký návrh, co teď jako napadlo, jak by to šlo možná rozvinout kreativně, že bychom zkusili tu etickou dimenzi rozvinout tak, abychom si nejenom kriticky uvědomovali, jak funguje minulost, a měli jsme analyzovat ten zdroj a měli popsat, že třeba někdo, něco je propaganda a tak dále, ale mohli bychom zkusit být třeba i kreativní, no, v tom, že bychom zkusili probudit fantazii. Jestli může existovat, možná, že ne, něco jako je kreativní historické myšlení. Protože historik by vám řekl, teď přece nemůže být nic kreativního, když máme prameny, tak to určuje, že je to takto nebo takto. Ale já si myslím, že v té didaktice dějepisu v rámci pedagogiky můžeme být odvážnější a zkusit se zeptat, jestli by nemohlo být něco kreativního. Jak by se dalo konkrétně iniciovat kreativní historické myšlení? Zkusme si představit nějaké možnosti. Třeba. Co třeba spekulativní historie? Co třeba se ptát, co by bylo, kdyby bylo? Já vím, že historici tuto otázku nesnášejí, ale já si myslím, že v rámci třeba výuky je to dobrá otázka, protože probouzí zájem. Co by se stalo, kdyby Pražské jaro uspělo? Jak by to vypadalo? Mohlo by uspět, nemohlo by uspět? Další možnost je antropologický přístup k minulosti. To znamená, minulost je obrovský rezervoár zajímavých světů a hrozně zajímavých kultur a společností, které mají úplně jiné hodnoty. Že vlastně, když se podíváme na tu minulost, tak zjistíme, že tam vlastně žili, měli úplně jiné hodnoty, tam žili jinak. A tím pádem to v nás může probudit fantazii, že vlastně to, co my považujeme za jediné, správné a možné, nemusí být jediné. A může nám to nakopnout fantazii. Další věc, C-čko, co si myslím, že je třeba věc, která by mohla probudit tu fantazii, nebo to kreativní myšlení, jsou strategie třeba, počítačové strategie s historickou tématikou, kde se zapojí a hrajou a tak dále, musí být počítačové, můžou to být i hry, do kterých prostě, které třeba vymyslí v rámci té hodiny. A poslední věc, co si myslím, že může pomoct, je dramatická výchova, kdy třeba využijete nějaké role a ti žáci třeba řeší historické problémy. My jsme měli rok 68, tak já bych chtěl ukázat konkrétní příklad, co mi napadlo, jo? Prosím vás, neberte to nějak. Já dával jsem, jo, každý asi by to dokázal spoustu učitelů dějepisu a didaktiku napadnout. To mi tak napadlo. Co třeba dát za úkol? Aplikujte myšlenky textu Pražského jara do současnosti. Nakreslete komiks, současnost versus současnost Pražského, ideály Pražského jara. No, prostě nějaký komiks, na jedné straně bude, jak to vypadá dneska. A jak by to vypadalo, kdyby tam byly ideály Pražského jara? Dáte jim nějaký text, třeba 1000 slov, nějaký úryvek samozřejmě, jo, pracujete zjednodušeně ve škole, nemůžete jim dávat nějaký těžký materiál. Dáte tam prostě úryvek, pár nějakých ideálů, a jak by to vypadalo, kdyby to bylo dneska? Dvojka. Co kdyby jsme měli třeba ty ideály a zkuste je zobrazit pomocí Twitterových statusů? Nějak. Nevím, napadlo mi. Nebo, co kdybychom zadali úkol, vytvořte ekonomickou deskovou strategickou hru, která bude kompromisem mezi plánovaným hospodářstvím a tržní ekonomikou. To zní takhle jako šíleně, no? Ale v té hodině by to bylo nějak jednodušeji řečeno. Třeba by se dali monopoly, že jo, ty jsou vlastně jako volný trh. A teď, co by se stalo, kdybychom do toho dali třeba plánované hospodářství? A nebo co, jak by to fungovalo, kdybychom tam dali samosprávnou ekonomii? Může to být prostě vtipné, třeba ti žáci v tom výsledku se hodně odchýlí a bude to mimo. Ale tam je důležitý ten proces, jo? Vlastně toho uvažování. Čtyřka, mám tady nápad, sehrajte setkání čtyř aktérů z roku 68 z různých kontinentů na poušti, dochází vám voda. Jak se budete bavit? No, jeden je, jak říkal Petr, z Vietnamu, druhý je z Československa, třetí z Francie, a čtvrtý z Austrálie. A
teď jsou na ty poušti a teď máte nějaké informace, co se dělo v těch státech, to můžete dát pomocí textu, jo, nebo to je jedno. A teď nějak jste na poušti a dochází vám podat cihry. To vlastně jako kdyby možná mohlo vytvořit něco, čemu já pracovně říkám kreativní historické myšlení. No, je to zatím jenom takový jako kdyby nápad, který souvisí s tím článkem, který jsem psal, že ta historie by měla probouzet fantazii. Tak, já to zhrnu. K čemu dějiny? Dějiny by neměly být zdrojem prvoplánových poučení. Historie nás učí, historie káže, protože si to každý interpretuje po svém. Dějiny by neměly být zábava, jenom zábava, že jo, že tam skáče barevná postavička. Dějiny by neměly být mrtvý zhluk faktů k zapamatování si a reprodukci. Tak je to dneska, že jo, jsou to nějaký fakta, předstírá se, že dějiny jsou uzavřený mrtvý fakt, které se musí naučit. A neměly by sloužit ani jako stroj na nacionální identitu, to znamená, nechceme indoktrinovat. Jako co by mohly sloužit? Jako rezervoár možných světů, jako prostředek rozvoje kritického historického myšlení, jako prostředek rozvoje kreativity a fantazie. A tohle je důležitý, jako příklad sociální konstruovanosti světa. To, v čem žijeme, je dáno konkrétní historickou situací, je to konstrukt. Takže rekapitulace. Na začátku zemřeli všechny koncepty dějin, nastoupil prezentismus, který nás zežral, jako prostě ta pohlcující přítomnost. Tradiční školní dějepis dnes slouží hlavně jako stroj na identitu, prostě indoktrinu ideologií. I ten inovativní přístup je založen na rozvíjení kategorii kritického historického myšlení. To je vlastně přístup, který v podstatě teď se snažím já posazovat v českým prostředí. Je to schopnost analyzovat pramen, přemýšlet z těch 6 bodů, které jsme tam měli, jo? Posoudit, proč ten člověk říká, co říká a tak dále. To znamená, konkrétní příklad, prostě, když mám text Josefa Goebbelse a tam je napsáno, že Židé jsou podřadní, tak vám ten žák neodpoví, že z toho textu vyplývá, že Židé jsou podřadní, ale že nacistická ideologie tvrdila toto v propagandě. Plus teda ten můj nějaký nápad, že by možná další stupeň kritického myšlení mohlo být kreativní kritické myšlení, které by vnímalo dějiny a minulost jako zdroj pro rozvíjení fantazie kreativity, která by byla potřebná, aby ta civilizace prošla právě tím úzkým hrdlem globální krize, ve které se nacházíme. Takže já končím citátem z roku 1968, teda obrázkem právě z filmu Před okačním hnízdem. Buďme realisté, požadujeme nemožné. Třeba tím hrdlem projdeme, protože pokud spadneme do nějakého nihilismu, že to není možné, tak je to už určitě v háji. Takže pojďme to zkusit, požadujeme nemožné a možná to vyjde. Tak, já vám děkuji za pozornost. Díky. Myslím, že se otevřela řada otázek, já bych snad jenom krátce na úvod diskuze doplnil, co jsem řekl, že Jirka právě poslední dobou často píše na tohle téma i publicisticky, ale nejenom na to téma samotné výuky, ale i té situace těch vyučujících a jejich podmínek ve školách. Myslím, že jich zhromažďuje příběhy konkrétních lidí, takže i na to může dojít řeč. Zrovna dneska ostatní, myslím, byl zřejmělý poslední tvůj text na referendum, ale dal bych prostor vám, ať už s dotazy, komentáři na Petra nebo ne. To mě překvapuje, protože Petr říkal, že v diskuzi zazní celá řada věcí. Já bych se chtěl zeptat na takovou aktuální situaci. Do jaké míry se díváte oba dva na tu možnost teď, nebo jak hodnotíte ty francouzské události s pohledem, jako, jestli je to přechodná věc, nebo je tady naděje nějakého začátku, nějakého trendu, který povede k nějakým hlubším revolučním změnám v té vyspělé Evropě totiž? Současné, samozřejmě. Že to vypuklo zrovna zase v této době, když ta ekonomická krize žádná není. Nebo teprve se teda tuší, že bude něco, ale nemělo by to být takovýho rozsahu, že zejména ten sociální aspekt mě tam překvapil, jako jo, že 700-800 euro, že žijou lidi, to mě
to mě úplně fascinovalo, jako, to je méně než u nás pomalé. Jako, nebo takhle, nebo jestli je to, jestli si myslíte, že to bude že je to možný, že to je začátek nějakých významných, anebo že to je jenom taková epizodka. Já si myslím, já bych velice rád, aby to bylo začátek revoluce určitě, nicméně si myslím, že to je prostě jenom další epizodka, nebo takhle, jako bylo těch povstání hrozně moc už za poslední dobu a vždycky se mluvilo o tom, že teda tohle už je to klíčové, že jo, arabské jaro a Španělsko, Řecko, že jo, no, bylo jich jako hodně, ale většinou jako z toho nic moc nebylo, takže já bych si přál, že ano, možná Petr má na to jiný názor. Ono v té Francii to bylo podle mě jako známo, už třeba teď vyšla knížka od Eduardo Louis, vlastně napsal Skoncovat s Edim B, to je vlastně kniha, která byl bestseller ve Francii, on tam popisuje právě to prostředí, jako ty z té severní Francie, těch úplně chudých lidí, teda jo, prostě, kteří fakt žijou ve strašlých podmínkách. Takže bych neřekl, jako, že se o tom nevěděl, spíš se s tím prostě nic nedělalo, no, ignorovalo se to, jo, prostě dokud prostě se neobjeví v té Paříži a nezapálí tam něco, tak jako dělají všichni, že neexistují. Za nějaký čas třeba v Dánsku nebo v Holandsku, nebo to by mě taky překvapilo, jako jo, to, taky to tak může být. Já bych se nedivil, kdyby to bylo v jižních zemích, ale tady v těch severních najednou jako, může to třeba se dovíme, že jak chudí jsou třeba Nizozemci nebo Dáni nebo Švédi dokonce. Já si myslím, že je to záležitost více možností. Možná co se to východisko těch problémů je, o tom se samozřejmě nepíše, že na Francii je tlak teda. Jako to je třeba vidět, prostě ať reformy, kterým se přihlásil Macron, a prostě pracovní doba a situace, možná i práva odboru, prostě je to třeba osekat, jo, ti politikové, kteří jsou vysílání, je kampaň k tomu vedena, že no, kamarád můj co tam je, že no, oni jsou líní hrozně a ještě k tomu stávku. No. No, ale tam jsou tři, ta Francie má samozřejmě určitou tradici, ale tam jsou tři možnosti. A hlavně potom, jako co bychom možná měli dělat my jako v té souvislosti. Tam je ta možnost, jako samo o sobě to, když to srovnáme třeba s tím 68, já jsem ukázal, že ten 68 byl relativně slabý, jako protože jo, ta síla se rozbíjela potom v různorodých konfliktech, ale byla generální stávka, tam není generální stávka a ještě není ani tolik subjektů, jo, ale ten optimální moment je to, ty žlutý vesty jsou tam skupiny, řekněme pravicové až rasistické, ale zřejmě slabé a jsou tam skupiny, které by skutečně chtěly, řekněme nějakým způsobem ten vývoj změnit, pokud člověk může soudit, protože to je týden, co to běhá po internetu, jo, a to je málo. To je jedna možnost, pokud to dokáže navíc, protože současně o tom se zase hned právě nepíše, to je ta společnost roztříštěná nebo neschopnost nějakého srovnání, syntézy, že ve Francii měly probíhat velké demonstrace za záchranu životního prostředí právě a to jako pod tím letním vlivem zmizelo a ty otázky si myslím, že to se mohlo propojit. Tyhle skupiny a jaké mají problémy, rozpory ve vztahu migrantů a tak, jo, či to je taková nějaká optimální, úplně nejoptimálnější varianta a pak by to mohlo jít dál. No a třetí je právě ta špatná, se kterou se, nebo třetí je, že to nějak vyšumí, a čtvrtá je ta špatná, že tam převáže nějaké rasistické, šovinistické skupiny. Vlastně, že se naplní, a tady jako samozřejmě to k tomu komparaci, jo, ten český model, že tedy
Řekl bych to asi takovouhle metaforou, že za dané situace výzkumu veřejného mínění prostě Babiš ne, je proto, aby jsme nepřijali jediného uprchlíka, ale kdyby bylo 60% lidí proto, aby se stavěly mešity, tak bude nadšeně bojovat, aby se stavěly mešity. Čili to je... Mě možná k tomu ještě napadá... Ještě, já bych, Jirko, ještě jenom dvě věty a pak samozřejmě hlavně musí, by se měli vtát ostatní. Tolik mezi sebou. To hlavní je, jak, jednak teda ta otázka jako té solidarity, že to probíhá v té Belgii a v tom Holandsku. A jako, jak to je ta otázka té globalizace odporu. Ano? Padly ty staré internacionály, jo? A padly jistě, že právem, jako sociálně demokratická, komunistická. Ale to jako ta idea podle mě o tom psal Míša Hauser jako trošku, jo, že teda to je spektrum a prostě v tom spektru se něco vybojuje. Ale otázka je, jak se v tom spektru těch žlutých vest a těch ekologů, ano, jak to propojit, aby to respektovalo případné rozdíly, ale aby to spolupracovalo na tom hlavním, jak se pohnout z té krize k něčemu lepšímu. Tak to je tohle. A aby se o tom diskutovalo nějak šířej tady prostě. Protože zase já vím, znovu říkám, jako, jo, o Islandu se nediskutuje vůbec, o tlaku na Itálii, aby se prosadil neoliberální recept a prostě se provedly škrty v Itálii, by ta vláda je pravicová, nepříjemná v mnohem slova smyslu, ale aspoň bojuje proti tomu neoliberálnímu tlaku, takže to vím asi. Jo, ještě jenom taková glosa, že vlastně mám pocit, že televize často prostě ve všem vidí nějaký prostě lid, který teda jako konečně už je ten revoluční subjekt. A ono to může být prostě jenom prostě fakt výbuch nějaké frustrace, může to být prostě jenom Slavoj Žižek o tom mluví, jo, často, že prostě třeba to je jenom prostě výbuch nějaký frustrace. Já nevím, jo, ale jenom ať třeba nevidíme ve všem prostě revoluci. No. Určitě jo, ale jsou komparace třeba s tím Islandem, tam to trvalo dobře. Já bych si dovolil do toho vstoupit, abyste na tohle oba narazili a teď ty zvláště frustrací, jako myslím, že by byla chyba se dívat na to, že nějaký odpor vychází výlučně a někdy dokonce ani se toho vůbec týkat nemusí z nějaké sociálně-ekonomické situace. Mnoho z těch lidí, že ten motiv je daleko víc ta frustrace a to ohrožení, které vedou k tomu, než to, že by neměli co dát do huby. A v té Francii jako obzvlášť, tam přece i přes všechny reformy ten sociální stát tam zajišťuje dost i pro ty chudé, ale to, co pociťují daleko víc, než že by nemohli se najíst a nemohli třeba sehnat práci, i když to je samozřejmě problematický i v Francii, tak je to ten pocit toho, co jim vštěpují, ať už média nebo politici, kteří hájí ty své třídní zájmy, ať už vědomě či nevědomě, to, že jsou tady prostě nějací ti, kteří na nás buď parazitují, anebo to zakrývání toho ze strany, řekněme, těch bohatých, kteří ti chudí cítí tady tu nerovnost. A ne, že by prostě vyrazili do ulic, když to řekneme takhle hloupě, protože nemají co jíst, ale prostě protože cítí, že se jim špatně žije. A to rozhodně nemusí znamenat, že jsou chudáci. Možná to jsou, z toho bychom, myslím, měli spíš vycházet dneska, jako poskytnout dobrý život komukoliv. A ne, protože nám to umožní třeba to všímat si, že životní prostředí souvisí i třeba s tou chudobou, ale stejně tak i s nějakým autoritářstvím nebo šikanou, ať se odehrává už ve škole, na pracovišti nebo na ulici. Pardon, že jsem se příliš rozhovořil, předal bych slovo zase někomu z vás.
Myslím, že nám bude člověk, který ty takovice dějepisů, já jsem teda dějepisal, to mě to popolo nějakých impulzů, ve kterých se snažím ten puls orientovat nějak, ale konkrétně bych chtěl zeptat nebo vyzvat, nebo nějak, když jsi tam zhrnoval důsledky klasické programy výuky dějepisů a vlastně jsi docela zarámoval do organizací, tou indoktrinací, tak a tím, že když je ten člověk takhle jako indoktrinovaný jedním diskurzem, který mu vštípe nebo ten jediný správný, tak potom při konfrontaci s nějakým jiným se z něho stává nejvíce. A já mám trošku pocit, aspoň ze svojí zkušenosti, že to je jako dost i generační záležitost, že určitá generace je pro ten typ automatizace jako vděčnější kanon futr a děcka, se kterýma jsem třeba pracoval já, které jsou vychované spíš v takové jako, morálce kapitalistické sebeprosazení a třeba strašnický jako chtěli diskutovat. A spíš se mi zdálo, že jako, přistupují k tomu diskurzu, který ta učebnice vštěpuje už jako a priori, tak, jako k lži, k něčemu, co je třeba jako nějak vládnou, aby se dostali větlo, víš, ale protože tím, že jsou krmeně na sociálních sítích a tak různýma alternativníma pravdama, tak si myslím, že ten nihilismus přichází dřív. Já v tom vidím jako obrovské nebezpečí, protože to pak dopadá tak, že vlastně ti žáci řeknou, všechno je pravda, všechno je možný, každý má svůj názor, jo, tady tohle. Já si můžu myslet, co chci, vám řekne, jo, a to přece tak není, jo. A jako vést je k tomu, že přece jenom musíte mít podložené názory nějakými argumenty, nějakými zdroji a tak dál. A to je nesmírně těžké a to by se právě mělo učit, podle mě, no. To tohle, no. A jako určitě, no, tohle je vážný problém, ten nihilismus, jakási absence pravdy nebo absence vůbec schopnosti něco poznat. Jo? Jakože. Na druhou stranu pro mě třeba osobně bylo hodně takové nadějné, když jsem se setkal já, v mojí generaci, když já jsem chodil do školy, tak nevím, a teď, když ti děcka prostě po mně mě jako vyzvali, tak jsem byl nadšený. Samozřejmě je to třeba nějakým způsobem uchopit, ochota k nějaké spolupráci, třeba ve skupině k solidaritě, k přijetí nějakého jiného hlediska, jako nula, ale v téhle jednotlivosti já jsem převěděl na potenciál. Určitě. Já možná bych si řekl takovou kritiku nebo pokusení. Myslím, že se to často se s tím setkáváš a možná, že to dostatečně nezdůrazňuješ, protože vůči tomu vystoupí celá řada lidí s tím, že fakta jsou potřeba. Kde jsou ty fakta? Ty fakta z toho zmizely. A ty bys možná měl jako ukázovat, že oni stejně se na ně musí postavit. Ano, jo. Já samozřejmě, to je důležité, co říká Ota. Já často mě někdo řekne, jako vím, říkáte, že by se neměli učit fakta. Tak to není. Samozřejmě by se měli učit fakta. Ale já říkám, že ten fakt, historický fakt, je prostředek k rozvíjení kategorie historického myšlení. To je lžíce, kterou nabíráte, ale ta polévka je jinde. Je to jeden z prostředků. Jo? To znamená, že já jsem tady měl nějakou karikaturu, tak prostě na základě analýzy ty karikatury samozřejmě musíte vědět, že ten Mnichov byl třeba v roce 38 nebo něco. Jo? To se tam jako objeví, ale není to tak, že já vám to řeknu, ale že vy na to přicházíte automaticky s aktivní prací z těch pramenů. A to je klasická jako psychologická poučka, když něčím aktivně pracujete, tak si to zapamatujete. No, takže vlastně je to ještě proces, jak si ty fakta ještě lépe zapamatovat. Teda než. Na druhé straně je pravda, že těch fakt v tom tradičním dějepise je hrozně moc. A dneska, když máme prostě Wikipedii na každý na mobilu, tak je velká otázka, co přesně jako jsou ta důležitá fakta, které jako musíme si pamatovat, což je jako další věc. Já teda to využiju ještě na jednu věc, která pro mě tíživější, a to překonání, pokud bychom uznali, teda, že to je správné překonat to my, oni. Jak se dáte, jak k dějinám, anebo teda k výuce dějepisu přistupovat
tou nenacionální perspektivou, která ale zachová nějaký, řekněme, patriotismus. Abychom se zbavili toho my, oni, tak já si myslím, že třeba jeden z přístupů je multiperspektivita, to znamená, že ukazujete prostě různé příběhy těch lidí, které se často staví proti sobě a snažíte se vlastně pochopit je a vcítit se do nich. A ve chvíli, kdy já se dokážu vcítit do toho člověka, který má jinou perspektivu, třeba i relevantní, třeba nějaký sudetský Němec, jo, který byl vyhnán, a teď prostě třeba někdo, kdo byl perzekuován za toho nacistického režimu jako Čech, tak vlastně, když se jako empaticky vcítím do těch postav, nebo dokážu jako kdyby popsat, proč říkají to, co si říkají, tak si myslím, že to v podstatě pomáhá se zbavit takové to přesvědčení o vlastní identitní výlučnosti a tak dále. Jako buduje to něco jako univerzální humanismus v tomhle smyslu. No. No, já bych na to zareagoval. Určitě by stál u té otázky jepisu, ale možná i aktivismu. Trošku probrat pojmy nacionalismus, vlastenectví, šovinismus. Ano. Samozřejmě přiblížit a možná by to mělo vyústit taky, jaksi, co se kdysi v té oficiálně dogmatické výuce hlásalo, ale ve skutečnosti je to důležité internacionalismus v tom smyslu, že tedy vždycky prostě nejsme tady na tomhle území prostě sami, ale jsou tady prostě jiní lidi za hranicema. Určitě je teda dobrý procházet aspoň něco tenčího z té práce Miroslava Hrocha, který si myslím, že tom, kromě jiného tomu zasvětil život a prostě vyhnout se dvěma základním extrémům, jako nějakému tomu šovinismu, ty identitě, navíc se dá ukázat, že vlastně jo, tady vždycky jsou, jako, tady jsou muslimové, jako, je jich sice 20 tisíc, myslím, ale jsou tady, jo, a prostě přicházejí nejrůznější skupiny, ale jo, že to vlastenectví, řekněme, na jedné straně a na druhé straně, prostě ten dialog s tím, co je za hranicema a prostě hledání toho společného a ta spolupráce. Já jsem tě ještě technicky upozornit, protože jsem na to skoro pozapomněl. Já nevím, jako kdybys to poslal třeba nějak, jo, podívejte se aspoň na něco, jsou tam i fotky z toho 68. jako z toho tématu. A je tady Vojta, chtěl jsem se zmínit, že uvažujeme o něčem jako bytový seminář, který by byl, protože od tam bude teď nějakou dobu proběhnout ty akce, ale který by byl věnován velké osobnosti a velkému tématu a souvisí s Ruskem a prostě s tím vnímáním Ruska, s těmi diskusemi a o nebezpečí Ruskem a podobně. A sice, protože to je Vojtovo téma a to je vlastně dílo a jeho vývoj v ruském myšlení Lva Nikolajeviče Tolstého a ten druhý by byl asi věnován ještě v návaznosti na tu přednášku té otázce bydlení, kde by mohli přijít fantastičtí lidi, třeba možná, kteří jako nejenom, že pomáhají bezdomovcům, ale oni fakt si berou do bytu, jako do svého soukromého bytu bezdomovce. Jo, takže, ale těch lidí, jako v té otázce bydlení by mohlo být. Tak to jenom nabízím, když tak třeba dejte Vojtovi kontakt a my až to děláme. Já bych jenom, to je dobrá otázka, co řekl Petr, já ještě jsem neřekl důležitou věc, kterou já mám dneska i napsanou v tom článku na deníku referendum, můžete si to přečíst. Já si myslím, že ta výuka by měla být politická, ano, já si nemyslím, že by neměla být apolitická, měla by vést k občanské angažovanosti v rámci jako kdyby státního občanství, ne nacionálního, ale státního. To znamená aktivně se podílet na společnosti, ve které žiju. No, jako kdyby v tomhle smyslu si myslím, že ta politická rovina je nesmírně důležitá. Ale druhá, jako kdyby ta nacionální, ta, že jsem teda Čech, protože něco, tak ta už je nebezpečná. Tahle politická je špatná, ale ta, která vede ty lidi k podílení se na našem společném světě aktivním, jo, prostě tady něco špatně, tak si píšu petici, něco udělám, to by jako mělo být důležitým součástí toho vzdělávání, určitě. No, já mám pocit, že se chtěl ke konci, já bych na závěr řekl pár slov, ale jestli teda ještě někdo nebo případně vy dva chcete říct něco závěrečného. Já můžu jenom říct,
Pokud bys, jak můžu, kdo chce, se může vzít ode mě nějaký kontakt. Historie je strakatá, takže to mluvíme, když bych ty věci kolem toho roku 68 samozřejmě ještě i u nás, tak ono to není, nikdy to není čarový, že měli pravdu ti Vietnamci nebo ti vládnoucí elity nebo ta nová levice. A je to, když čte člověk opravdu velice solidní historiky k tomu období, tak je to těžký. Jo? Každý, já jsem byl v tom hnutí tady v Československu, měl jsem blízko i k ty zahraniční novinarice, takže dám nějaké materiály a prostě můžete se s tím sami seznámit a sami zaujímavou posudok, kdo by řekl, jako takové vyhraněně pravicový historik třeba Paul Johnson, jo? A je to pro mě to dost. Ale čtěte ho, čtěte, srovnávejte a to by asi, jo, strašně zajímavý historik, taky pravicový, prostě původně člen komunistické strany, vyloučený, Durman, popery ještě žhavé, ohromně zajímavý postřeh od nadávání Guevary, ti hnusní Čechoslováci, kteří cpou své zbraně každému diktátorskému režimu, jako, jo. To jsem třeba nikdy nenašel, ani v té levicové literatury, takže jako dodám podklady, jak tomu budeme pokračovat. Já vám děkuji, že jste přišli. Já ještě, když úplně poděkuji, tak bych připomenul, když přece jen je řeč o těch výročích, že v lednu to bude 100 let od zavraždění Rozy Luxemburg. A tady to naše scházení jsme zaštítili projektem školy Alternativ, která funguje pod Ekumenickou akademií. A některé z našich setkání podpořila právě nadace Rozy Luxemburg. Rád bych tady tuto osobu připomenul, protože se nám to asi nepodaří na příštích setkáních, které ale proběhnou na jaře, zase se sejdeme na tématy, pokud vím, bydlení, pokud vím, tak dialog křesťanství marxismu a budou následovat další. A při té příležitosti bych poděkoval nejenom, že jste dneska přišli a nejenom vám, dnešním řečníkům, ale taky Vojtovi a nepřítomným Honzovi a Zuzce, bez nich by se těžko letos odehrávaly tady tyhle akce. A Kubovi samozřejmě.